Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny na mém kanálu dalšího videa z NHL 21. A pokud jste ještě neviděli takové ty obecné první dojmy, které jsem nedávno vydal, tak určitě mrkněte, tam jsme se podívali na všechny možné různé mody, vyzkoušeli si hru tak povrchně obecně a teď bychom se mohli podívat na některé další věci trošičku dopodrobna. No a v tomto videu se podíváme na tvorbu týmu. Podíváme se, jaké jsou všechny možnosti, co vše se dá vymyslet, vytvořit. A i pro mě to bude velice zajímavé, nejenom protože nějaké novinky se určitě objeví od předchozího dílu, ale pro mě to bude vše nové, protože naposledy jsem hrál NHL několik let zpátky, takže uvidíme, co všechno mi tam překvapí nebo nepřekvapí, co třeba vy budete považovat za samozřejmost a pro mě to bude novinka. Každopádně vám předem děkuji za pozornost, díky moc za podporu, za lajky, za komenty z prvního úvodního videa. Jsem rád, že se vám to líbilo a že vás zaujalo NHL tady v mém podání, no a určitě v tom můžeme pokračovat. Díky tady ještě jednou všem, no a bez nějakého dalšího zdržování se na to pojďme rovnou vrhnout. Pojďme tady do hlavní nabídky a do tvůrčí zóny konkrétně, kde si tady můžete zvolit buď tvorbu hráče, nebo tvorbu týmu. Mě by pro toto video zaujala tvorba týmu a bude to pro mě vyloženě, ale vyloženě bez nějakého lhaní a kecání, úplně poprvé společně s vámi. Vůbec jsem do toho menu ještě nelezl, takže tady zdá se asi nějaké sloty možná. Takže pojďme vytvořit nějaký. Uvidíme, co se tam bude moci všechno rád nastavovat, včetně třeba stadionu, maskota a tak dále. Wow. A to je paráda prostě, kterou také si člověk bohužel ve FIFA nezažije. Barnaby Aces je takové nějaké přednastavené asi, co tady máme. A pozor. Loga a značky, dres, soupisky, maskot, stadion, uložit. Tak uvidíme, pojďme se podívat nejprve na detaily, co bychom tam mohli spáchat. Tak jméno a z jakého města a přezdívka, název v komentáři, zkratka, stadion, brankáři používající týmové barvy, OK. Takže jméno, tak co bychom tam mohli, já už jsem tady ťukal na klávesnici, přitom to mám propojené s PS4, takže klávesnice jaksi moje z PC nebude fungovat. Tak samozřejmě asi. Samozřejmě, co jiného? Co jiného asi byste ode mě čekali? Co se tady dá nastavit? Dá se to volit ručně? Zdá se, že ne, čili je tady ale asi obrovská zásoba měst. Pojďme zkusit to, co byste asi také očekávali. Stále to tady je. Vím, že to vždycky bývalo ve hře, stále to tady je. Takže paráda. I dokonce s diakritikou, takže super. Přezdívka týmu tedy dá se nějak navolit, aby byla stejná, jako musíte to udělat ručně, tak pojďme na to. Tohle už bude trošku problém, ale vlci jako Wolves, to je něco, co tam třeba mohli dát, si myslím, že by to mohlo být, i možná to má nějaký tým v nějakých juniorských kategoriích, které tam jsou, takže třeba to tady najdeme a tím pádem by vlčí smečka. Vlci, je to tady, takže naprostá paráda, takže i komentátor bude váš tým jmenovat, pokud dobře zvolíte samozřejmě ten název. Zkratka 4 písmena, to je divné, ne? Nejsou zkratky většinou 3 písmena. Tak řekněme, že tady takto klasicky. Probijeme se tím méně zajímavým k tomu zajímavějšímu. A název stadionu, tak jestli můžete zvolit, to je paráda, tak fú. Pro tyto testovací účely řekněme, že stadion pojmenujeme jako Vlčí doupě. Ne, že by asi vlci moc se pohybovali v nějakých doupetech, to asi není úplně jejich věc, ale pro účely našeho týmu budou mít vlci vlastní doupě. Brankáři používají týmové barvy, jo, určitě. Prestiž týmu minimální, nízká, průměrná, vysoká, nevím, co to způsobuje, ale tak řekněme, že průměrná. Velikost trhu, jako jak velikost trhu? OK, to nevím, co znamená, ale řekněme střední. Místní fanouškovská základna, příležitostní, typická, oddaná, hardcore. Máme hardcore fanoušky, samozřejmě, naprosto hardcore fanoušky. Národní fanouškovská základna, tak jako asi možná pro nějaké mezinárodní zápasy, nebo těžko říct. Typická, řekněme, místní popularita, zatraceně vysoká. Národní popularita také. Úroveň stánkového prodeje, zatraceně, co to je všechno? Busty, samozřejmě pivka, všechno musí být, takže maximální úroveň. Klubové sedačky.
taková nějaká old school klasika, tak dáme úroveň 1. Nevím, jestli 3 znamená dobře, 1 znamená špatně nebo obráceně, jako ve škole, že jednička jste. Úroveň týmového obchodu, úroveň parkoviště, wow, to je možná pro nějakou kariéru, že to můžete rozvíjet potom. Tak to je ten základ, čili poměrně dost různých detailů. Loga a značky, na to jsem zvědav celkem. Tohle jsou DAX, ne? Jestli se nepletu. Hlavní logo, vedlejší loga. Ano, spousta těch NHL týmů má jakoby to logo v různých variantách a podobně. Styl loga a barva loga, to jsem zvědav. Tady si můžete vybrat buď loga současná nebo stará loga, která už nejsou používána. Adidas Hockey Teams, co to je za slepice! My chceme slepice a i s vajíčkem. Dobře. Věřím, že vlky bychom tady mohli někde najít. To by tady něco takového mohlo být. Co tady jsou za zajímavá loga? To vypadá solidně. Nějaké prasáci. je jich tady dost? Mačky. Faraoni nějací, OK. No, to podle mě není vlk. To je nějaký husky nebo něco. Tady nějaký ořech. Jsou tady vyloženě vlci? No to bude asi nejblíže, možná co najdeme, nějací rytíři. Paráda, OK. Krab, yes. Zvířecí říše tady je zastoupená, pizza. Tady jsou státy americké a další zvěř. Hotdogy, kosmonauti, jednorožci, slepice jsou nejlepší. Slepice jsou úplně epické a i draci tady jsou. Tak pojďme tam zvolit ty německé ovčáky, nebo co to bylo. Bylo to nejpodobnější pro naše účely a vybráno. Musím asi zpět. Tady jsou ještě nějaké písmo asi, nebo co se tady dá nastavit. Můžete tam i jako, že něco vepsat, nebo úplně. Jasně, vy si můžete, pokud nevyberete si to logo, tak si můžete takové vytvořit s nějakým textem a pozadím různým. Jasně, jasně, takže si můžete udělat i pěkné logo celkem, ale myslím, že to nejde nějak kombinovat. Třeba to zvíře s nějakým textem. Stará loga. OK, vyloženě stará loga. Hartford Whalers. OK, tohle měl myslím Phoenix, ne? Nějakou dobu. Montreal. A nahoře Calgary staré, Toronto. Winnipeg, OK. Takže super, už si můžete vytvořit jakoby znovu tým, který už třeba zanikl a dát si ho třeba do kariéry, což je úplně perfektní záležitost, super název. A co je tohle? Adidas Hockey Teams? OK, to vůbec nevím, co to znamená, ale budíš, asi nějaké hokejové týmy Adidasu. Máme vlka, co ty barvy? Co se tady dá spachat s těma barvama? Ježiš. Týmová a nedávná barva, standardní barvy. No, vydá, žádné nějaké stupidní slidery, ale nějaké rozumné barvy. Tak jasně, oranžová tam musí být. Nebudu to dělat nějak do detailu a piplat se s tím nějak extrémně. Druhá oblast, třetí oblast, bílé obtažení a tohle. To nevím, co to je za frňákovník, možná, nebo ty oči. Neměním mu nic teda, zdá se. Počkat, když na to klik... Oh, oči. Tyhle, bude mít rudé oči, jako démon. Ne, to vypadá dementně. Pojďme rád bílé, jak to nepřeplácáme nějak. Dobře, takové jednoduché logo, ale jak vidíte, pohrat se s tím dá, myslím, velice dobře. Vedlejší loga. Tak tady dáme právě třeba nějaké to písmeno. Retrofont. V nějakém pozadí s věncem třeba. A dvojité V, to vypadá solidně a předpokládám, že i počkat, tady se nedají nastavit barvy, tak to je zvláštní, to je třeba zvláštní, a nebo ne, nedá se, a jo, barvy jsou tady, já jsem úplný dement, takže ono se vám vždycky zeleně zvýrazní, co vlastně, že měníte tímto. Tady se vám ukládají i nedávné barvy použité, další super funkce, užitečná funkce. Tady to poukneme taky oranžové. A ten
světle žlutý nějaký prasenec, dáme bílý, jednoduché, účelné, to se může hodit někde na nějaký merchandise nebo na nějaké menší někde na ramenou, na těch dresech a podobně. Úplná paráda, úplně dostačující a musíme mít třetí logo. Musíme mít třetí logo, musíme mít ještě někde třetí logo. Tak třetí logo bude, řekněme, vůbec netuším, co tam fouknout. Použijem tohle. Vlci ví na měsíc, takže samozřejmě, ačkoliv to měl tedy Phoenix, tak to bude tentokrát naše. Červenou tam přefoukneme na oranžovou a to je myslím úplně dostačující. Je to sice ošklivé docela, ale to je úplně jedno, je to vedlejší, jde o toto otestovat. Týmové barvy, samozřejmě, oranžová, to je taková vyblitá oranžová, hnedka se ale změnilo v tom pozadí toho stadionu, ty různé reklamní panely a tak dále. A třetí barva bude bílá, jestli to je bílá, vypadá to jako bílá, není to nějaká vyblitá šedá, těžko říct. Tak, to bychom měli, to jsou loga, jak to potvrdit jenom zpět asi. Dresy. Domácí hosté i alternativní sadu si můžete udělat. Náhled hráčů poli a brankářů. Paráda. Použít týmové barvy. Luxus. Tak tady se nám to vytvořilo samo, ani nepotřebujeme tady nic změnit. Dres. Co se tady dá udělat? Logo? Jasně. Styl dresu. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Chviličku to trvá, než se to načte. Uvidíme, jestli tady jsou i nějaké zajímavé designy, než nějaké takové nudné, běžné. Já myslím, že si tady... Ty vole, jich tady hodně, tak to je úplné nebe. Hokejové nebe. To vypadá solidně. A tam samozřejmě si to můžete doupravit, doladit podle sebe. Takové retro spíše, ale jich tady hromada. No, všechno takové samé proužky, vyloženě tady není... Je jich tady málo takových, které by měly nějaký fakt jako šmrnc, třeba něco takového. Jo, to vypadá dobře, to vypadá dobře, pojďme to zvolit. Samozřejmě si můžete upravit ty barvy, přifouknout tam logo, znak na přední straně a tam si dát naše hlavní logo. Yes. Našivka na levém rameně, tam budeme mít naše večko, které teda, a už se tam fouklo. A na pravém rameni budeme mít ten měsíc. Luxus, můžeme si hráč otočit, podívat se. Pár kliknutí, pár zmáčknutí tlačítek a vytvoříte si úplně luxusní dresy a co golmani, jak budou vypadat s tím. Oh, nádhera, nádhera, co říkáte, dámy a pánové, já myslím, že paráda. Myslím, že to vypadá naprosto skvěle. Styl fontu, pozor, to bude asi, co se týče jmenovek. Takže tady si můžeme zvolit opět ze spousty různých možností. Tohle vypadá zajímavě, ale je to moc takové... Taková nějaká klasika. To je takové moc tenké. Člověk by se tady mohl zasekat na spoustu... to vypadalo dobře, to vypadalo, to se mi líbilo celkem. Takové výrazné, pěkné, solidní. Paráda, jsem spokojen. Tady můžete upravit barvu dresu nebo barvu toho fontu. Ta bílá na té oranžové vypadá dobře, je to dobře viditelné, takže to bychom měli. Kalhoty si můžete upravit jednotlivě, i design! Tak, OK, okamžitě jsem se zamiloval, paráda, skvěle, jinak netřeba nic měnit, můžete si tam fouknout nějaké logo menší. Foukneme tam večko na kalhoty, to bychom měli, to stačí. Štulpny taky můžete změnit. OK. Tohle vypadalo solidně, to se tak trošku hodí k tomu dresu, tam je taky taková trošku vlna, řekněme. A vypadá to... fakt to k tomu hodí, i k těm rukávům, i k tomu dresu se to hodí. Co na to říkáte zatím? Zatím dobré. Vybavení hráčů v poli. Potisk. Jako co? Jako vybavení, jasně. Takže jim tam můžete fouknout na helmu i logo. Dobře, číslo helmy můžou mít taky. Číslo na přední straně? Nevidím, jo tady. Jo, můžete to zapnout, vypnout, proč ne? Je to malým, nevadí to, nijak to tam nepřekáží.
a brankářské vybavení, barva lapačky. A tohle je solidní, tady to asi ani nemusíme měnit, betony, brankářská hůl, to vypadá úplně solidně, takže to bychom měli. To je tedy doma... O, uložilo se to. Takže řekněme, že domácí sedna a druhá bude světlá. Použít týmové barvy. Dá se to nějak skopírovat, že byste třeba udělali stejný design? To asi nepůjde, co? Já se podívám zpět. Tak to je třeba funkce, která buď nevím, kde je, anebo mi tady chybí, že byste prostě jenom skopírovali veškeré nastavení, tak jak jste měli. Protože teďka zase složitě, tyhle, co jsem tam vlastně nastavila, jaký jsem tam měl ten font a jakou jsem tam měl barvu a tak dále, tak je to takové trošku, chápete mě, ale samozřejmě v podrobném střihu se za chvíli uvidíme zpět. To bychom měli, to je tedy hostující dres, no a opět po střihu si ukážeme alternativní dres, co jsem vymyslel. No a dámy a pánové, tady už vidíte alternativní dres, čili to druhé logo s tím Včkem a sladěné do černých barev především tedy. Ještě tam vidím, že číslo na rukávu je zelené a to je už detail, který se může potom doladit, čili dá se s tím vyhrát neskutečně, vypadá to úplně parádně a mám z toho radost, když to jenom tak ze srandy na zkoušku pro toto video, takže paráda. Máme to uloženo a co stadion teprve? To teprve bude masakr. Základní stavba, barva zdí, to si děláte srandu, proč to není ve FIFA? Já vím, že asi kvůli nějakým licencím a tak dále, ale wow. Tohle bych přesně něco takového ve FIFA chtěl. Profi stadion 1, Profi stadion 2, Profi stadion 3, počkej, mění se nám to, to asi bude trvat déle, než se to načte, přece jenom to není počítač, ale PlayStation 4 už... má své za sebou. Jsou to jenom profi stadiony, nejsou tu i nějaké takové klasičtější arény, haly. Stadiony spíše než tedy arény. Vypadá to, že ani moc ne. Ty multi... tohle vypadá. To je takové zase moc nízké, ale je to takové nejblíže, takové, řekněme, tradičnějšímu českému stadionu. Tohle už jsou takové... pozor, to druhé ještě vypadá solidně, jenom to zase bude mít 18 pater. A tohle ještě OK, to ještě OK, ale úplně takový typický stadion. Tady nevidím, to už jsou všechno takové modernější srágory. No co se dá dělat, co se dá dělat? Pojďme zvolit třeba tohle. Jako základ, barva zdí, barva hlavní zdi, barva tunelu, barva střechy, děláte si srandu ze mě. Použít týmové barvy, jednoznačně nám to tam natřete. Tak, už tam vidíme i oranžovou. Barva tunelu, použít týmové barvy, rychlovka, něco, co byste třeba dělali strašně dlouho, takhle vám to pomůže, usnadní vám to ta hra, samozřejmě si toto můžete vyladit úplně podle libosti. Použijeme oranžovou tedy, teď to vypadá zeleně, protože to je označená, vidíte, že už je to oranžové, takže OK, světelná tabule, masivní nějaké, ale takový trošku starší. Tohle je taková nějaká klasika, ne úplně jako drahá, nějaká extra. To je v pohodě. Taková kostka může být, proč ne? Trošku staršího data řazení. Což je barva sítě černá, bílá, jako barva sítě které?
té ochranné sítě. Přesto nelípe vidět, tak proč ne bílá? Vypadá to alespoň takhle, že přesto vidět. Sedačky. Vzor sedadla. To je jako vtip. My si můžeme zvolit i vzory. Jasně, střídat ty barvy, nebo mít to jednobarevné. Nemůžete si úplně zvolit sektory, třeba jednotlivé. Necháme jednobarevné. A pojďme zvolit týmové barvy. Zase tam ta zelená tím, že se to označuje. Budeme mít oranžové sedačky, tak. Barva sedačky dvě, jenomže my sedačky dvě nemáme, si myslím. Jo, nahoře ještě si můžete zvolit. Jasně. Samozřejmě druhé patro, druhý sektor, ten horní. Hned to vypadá k světu. Schodiště a zábradlí. První oblast, druhá oblast. Nafoukáme to tam. Oranžové schody, oranžové zábradlí, jasně. Ne, zábradlí bude jiné. Zábradlí můžeme nechat takové šedé, bílé, řekněme. Nebudeme přehánět s tou oranžovou. Mantinely a plexisklo, podívejte se, jak si s tím můžete vyhrát. Barva zábran, barva rámování mantinelu. OK. Tak víte, co samozřejmě zvolím. Materiál. Kov. Plexi. Počkat, jako, které, jo, tam ty zábrany, jasně. LED. LED, jo, LED, jako LEDka má osvícené, ježiš, LEDky ne. Jenom LEDky ne. Plexi mezi tím, to je divné, ne? Kov. OK, tak řekněme, že třeba ještě nějaké speciální plexy, které to bude držet, ty spojnice. A tohle nejde zvolit, protože byste museli mít spojnici z kovového materiálu, abyste si mohli zvolit barvu. Ledovou plochu, středové logo. Tak jasně, necháme tam to hlavní rozvržení středového loga. Ty vole, takové detaily, opravdu si s tím vyhráli. To je to vypadá solidně, takové neobvyklé třeba trošku. Než jenom prostě tam plácnout to logo, ale mít i takový zajímavý kruh. OK. Jo, to není vůbec špatné. Středová čára. Wow. Tak to je vychytané. OK, to nám ale trošku przní, samozřejmě to logo. Když zvolíme jakoukoliv jinou středovou čáru, to vypadá, anebo aby nám to ukázalo, tak je to nad tím logem, ale když tráme zpátky, tak to bude pod tím logem? Ne, tak to je přes to logo vyloženě, takže to asi necháme takhle. Jo, to není vůbec špatné. Ještě něco se tam dalo udělat? Ne, jenom středová čára. Prezentace stadionu, úvod. Rekvizity. Šš, Maria. OK, tady vám může sjet jasně taková ta brána, řekněme, kterou budou ti hokejisti výjíždět. OK, to si děláte srandu. Tak tady vlka asi nenajdeme, ale tak může tam být taková nějaká klasika osvětlená nebo něco. To vypadá solidně, to vypadalo jako Dallas Stars. Pojďme tam dát třeba tuhle, něco takového normálnějšího, efekty zábran. Nemáme ty LEDky, takže asi nemůžeme zvolit. Bude různě blikat asi, když byste měli LEDky. Speciální efekty. Ty vole. Dobře. OK, nějaké... Jasně, dýmec. Dáme tam dýmec. Ještě takový plamen. Tohle je solidní. Akorát nemůžeme změnit barvu asi, co? Můžeme změnit barvu, samozřejmě, že můžeme změnit barvu. Zakouříme to pořádně. Když už, tak už. OK. Dobře, gol. Efekty brankáře, jako co? Jo, reflektory, které míří na golmana. Velké statické světlo, malé statické světlo, malé pomalé blikání, velké pomalé blikání. Jo, takhle, musím to přepnout, abych to viděl. Velké pulzování. Ježiš, to je tak na nějaký záchvat. Malé statické světlo, to vypadá dobře. Barvu reflektoru si můžete zvolit. Tak
to jsem opravdu nečekal, že to bude až tak extrémně detailní, ale je to naprostý luxus, úplně si to užívám. Efekty hráče v poli, tak to asi hráče, který dá gol, tak ho to nějak nasnímá. Jasně, necháme tak. Efekty zábran, nemáme speciální efekty. To je zase jasně, že když padne gol, tak nějaké ty efekty, tak třeba oheň. Oheň může být ohňový. Golová světla, lišta, kvádr. Vidíte někde něco, co se mění? Vertikální led? Jo, jako golová světla, jako jasně, jestli padl gol, nebo jestli uznali gol, neuznali gol. Klasické, no, jasně, klasické. Přesilovka, reakce fanoušku. Ježíš, co to je, reakce jedna? Zase, že moc nereaguje. to jako nadával, nebo co dělal? A to je trošku divné. Ne, tak dementy tam nechceme mít. Ty vole, tak radši nedělejte nic. Radši nedělejte nic. Přesilovek. Závěrečná prezentace, týmový pozdrav, úder kladivem, řetězová reakce. Jasně, to si můžete asi zvolit, prostě jak se bude tunelová oslava, úder do hrazení, prázdnota, povozíme se po ní, bowling. Tak to je masakr, to je masakr, úder do hrazení, jasně, asi možná nějaká rybička, potom nějak hokejkama na mantinely, na diváky nebo něco. To vypadá drsně. Dobrá, to bychom měli. Barva brankové konstrukce, to jako můžeme změnit i tyčky, jo? Tak to asi ne, to zase asi nebudeme přehánět, ne? S červená tyčka, to je prostě klasika, to musí být. Červené tyčky musí být. Zvuk na stadionu, gólové sirény. Vlastní? Jako jak vlastní? Předvolená gólová siréna. Vytvořte si gólovou sirénu. Basová vrstva, střední vrstva, sopránová vrstva, děláte si ze mě, víte co? Co to je jako? Hasičský vůz. To snad není možné, jak detailní to je. A to je dobré, dáme hasičský vůz. Sopránová vrstva, co tím jako vymyslím? Jako budou dvě najednou? Uvidíme, zkusíme to aktivovat, dáme dvě. Výbuchy, všechno nám to vybuchne. Délka, zpoždění, střední. Nevím. Množství, jeden výbuch, jasně. Ať nám to exploduje jednou a pořádně. A můžu si to nějak jako vyzkoušet, nebo... Jo, tady jsou nějaké schéma, aha. Ty vole. Dobře. Tak to je drsné, gólové skladby. Tradiční. Tady se na to asi úplně nepodíváme, protože tady bude problém s copyrightem. Takže tady kolové skladby nebudeme řešit. Vítěznou skladbu pravděpodobně taky ne. Takže na to se když tak můžete podívat sami, nebo na nějakém YouTube videu jiném, jestli to někdo ukáže. Ale dají se tady nastavit i různé skladby. No a tady náhled stadionu. Takže se můžete pokochat. Trošku zvláštně se ta kamera hýbe. Není to úplně free kamera. Nemůžu jakoby... Jasně, takhle. Aha, OK. Můžete zoomovat. Takže to je náš stadion. Vytvořený, paráda. Až na tam ty americké vlajky. A to se dá si doladit možná potom. Ale luxus, luxus. A opět i... Jak jsem říkal, s tím dresem můžete se s tím vyhrát do sytosti klidně i hodiny a hodiny, hodiny, abyste to měli úplně dokonale. Když tam máte trávit tolik času, tak ať to vypadá a stojí to za to. Paráda, paráda.
Ještě ale nejsme úplně u konce, protože nás čeká výběr maskota. Detaily, hlava, tělo. Tak jméno maskota, maskot. Tak budeš, myslím, že tak se jmenuje i maskot Wolves normálně. Jestli se nepletu. Tak budeš Wolfy číslo. Číslo jako na dresu, jakože mu nastavím číslo 22. Samozřejmě. Wolfy 22. A co tvoje hlava, kámo? Co tvoje hlava? Bandita nebudeš, na to zapomeň. Myslím, že tady budou asi stejné, jako byly u toho vstupu hráčů na led. No, tady není vlk. Tady není vlk, tak asi budeš muset být bandita. Nemůžeme mít tyhle slepici, maskota, když jsme vlci. Možná rytíř? Tak asi bandita, no, co nám zbývá? Co nám zbývá? Tak bandita, no. Nedá se dělat, nedá se nic dělat. Barva hlavy maskota. Použij týmové barvy. Samozřejmě, že budeš mít hlavu v týmových barvách, kámo. Wow. OK. Tělo. OK, opeřený bandita. Pořádně tlustý bandita. A to je co? Ne, tohle je úplně drsné, tohle je úplně drsné, tohle je úplně drsné. A samozřejmě to dáme taky do týmových barev. Paráda, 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 dokonalý maskot, dokonalý maskot. To bychom měli, no a pak už zbývají jenom soupisky, kde asi můžete volní hráči naflákat tam samozřejmě tedy nějaké hráče. Buď z volných hráčů, nebo přímo i vybrat si nějaké hráče, kdybyste chtěli konkrétní. Jak vidíte, tady můžu tam fouknout klidně. Oh, máte 40 slotů k dispozici a máte k dispozici 81 milionů dolarů, abyste vybrali. Takže když dáme ty volné hráče a foukneme tam třeba, já nevím, koho, to je jedno, Grabnera, tak rozpočet zůstává stejný, protože je to asi volný hráč, tím pádem nám to nezatíží rozpočet. Kdybyste chtěli ukrást někomu hráče, tak asi vám to ty peníze sebere. Každopádně zajímavé, parádní. Minimum brankářů, anulovat změny a pokračovat, zrušit, anulovat změny a pokračovat, se nedostanu zpátky, že, pokud to nenastavím. A tak, tady to máme. Dámy a pánové, já myslím, že to je vše. Viděli jsme do detailu, jak se tady dá vytvořit tým, a pokud jste jako já podobně s tím neměli třeba dříve zkušenosti, tak paráda, co na to říkáte? Vy, kteří hrajete NHL každoročně, pište mi, jestli tady jsou nějaké zajímavé novinky oproti předchozím dílům, nebo jestli je to úplně stejné. Každopádně pro mě, kdo to pár let nehrál, tak je to úplně luxusní, neskutečná paráda a úplně jsem si to užil. A potom to vidět samozřejmě v pohybu, když budete s tím týmem hrát, tak to bude teprve luxus a je třeba kariéru, no, to musí být super. Každopádně, dámy a pánové, to bude tedy pro dnešní video vše. Já vám děkuji strašně moc za pozornost, dejte like, pokud se vám video líbilo, já se s vámi loučím. Mrkněte na mé první dojmy, pokud jste to video ještě neviděli, tam se podíváme na více různých věcí, no a mrkněte i na má další videa, určitě najdete něco, co vás zaujme, a samozřejmě, jak říkám, nafoukejte tam ten like, pokud vás video zaujalo, moc vám děkuji. Užijte si zbytek, nemějte se krásně, dávejte na sebe pozor v dnešní době, víte jaké. A já se loučím. Mějte se, naviděnou, naslyšenou.